Tohle opravdu není česnek, ale krásná cibulová rostlina, kterou je ještě snazší pěstovat než běžnou cibuli. Kvete krásnější než růže a dokonce 10x okouzlující s vůní, která je 20x lepší než parfém. To nejdůležitější je, že je velmi snadné ji pěstovat. Stačí ji zasadit 10 cm do půdy a rozkvetou úžasné květy. Fialové květenství větší než hlava, které přežije léto s teplotou 40 stupňů i zimu s teplotou 30 stupňů. Zasadíte-li ji v měsíci, v následujícím již kvete s dobou kvetení přes 300 dní. Když rozkvete, celý dvorek voní jako drahý parfém a sousedé vám budou závidět. Navíc její vůně uvolňuje negativní ionty a pohlcuje formaldehyd 3x účinněji než běžné pokojové rostliny, což je velmi prospěšné pro naše zdraví. Pěstování je mimořádně jednoduché, nevyžaduje složitou péči, stačí jen voda a rozkvetou. Symbolizuje rodinné požehnání, soudržnosti a věrnost lásce. Nyní výrobce pořádá výroční akci se slevou 50% oproti původní ceně. Proč si ji tedy také nezařídit?